Alfa Romeo značka, do které člověk potřebuje dorůst. Já jsem hrozně dlouho nechápal, proč se říká, že Alfy jsou nejhezčí auta. Ale s věkem a s tím, že se pohybují kolem aut, jsem k tomu dospěl. Alfy jsou prostě nádherný a je to něco unikátního. Jedna takováhle unikátní Alfa byla představená v roce 2005 na autosalonu v Ženevě. Alfa Romeo Brera. Brera sdílí spoustu věcí se 159. -kou. Jedna ji ze předu připomíná, druhá ze 159 vychází interiér a mimo to sdílí platformu Premium, na který je 159 postavená. Tam ale podobnosti končí. Brera má V6 3,2 litru JTS s variabilním časováním ventilu, která dělá 260 koní a 322 Nm. Říká se, že 90% krouťáků je dostupný mezi 18 a 6250 otáčkami. A já nemám jediný důvod jim to nevěřit. Brera ale váží 1600 kg, což znamená, že těch 260 koní je možná trochu málo. Z nuly na 100 to dá za 6,8 sekundy a prostě to není sporták. I sama Alfa říká, že tohle je prostě GT a jako GT by se to mělo používat. A má klasicky super 6-stupňovou manuální převodovku. Tohle auto není nejrychlejší, není nejostřejší, ale je nádherný. Je to jedno z nejhezčích aut, který si člověk v této cenové relaci mohl koupit a myslím si, že kdokoliv, kdo si to koupil, neprohloupil.